Pěkný den, jmenuji se Drápková Zita a ráda bych vás pozvala na navazující webinář Antifraud Risk Management 2 a neb možnosti a metody detekce účetních chyb a podvodů. Navážeme na metody kreativního účetnictví a současně vám představím CFIBT Risk Triangle, který je koncipován jako antifraud systém a je výsledkem mé dlouholeté výzkumné činnosti. Takže 26. července v 18 hodin se na vás budu těšit.